enter its every stage. Wouldn't you like to escape this cage? Come to us and you'll be sure you're not safe in Aperture. Dýma lidi, tady zase Bartira 767 a vítám vás u již 4. epizody ze hry Portal 2. A máme tady druhou kapitolu, stále, ne, 3, pardon. A jak vidíte, 17. epizoda z 22, tak bychom možná mohli dojít tuhle kapitolu. Já se zkusím vzít tu kostku tady. Dobrý. To nám pustilo laser, super. Tím, že se nám spustil laser, tak se nám. A spustilo tohle, jasně. Jo, A když to nechceme, tak tam vrátíme tu kostku. No to je trošku blbý. Když zmáčkneme tohle, tak co? Aha, tak východ. No jo. Tak to nebude až tak jednoduchý. Já se tam toho vrátím. Tak. Hodím si portál sem. A hodím si portál... Čo hodím sem, kam to jede? Tamhle. Jo, to není moc zábavný. Tak jo. No jo, no. Tak jo, tady už člověk musí víc přemýšlet, to už je takový trošku těžší level. Takže, když si to hodíme sem, my se ale potřebujeme co nejrychleji dostat tamhle, což bych považoval za nemožný. Počkat, když to dám sem, a teď tu kostku prostě odeberu, vezmu si. Tak. Tady to už nejde dát níž, co? OK. Leda, že bych to dal ze stropu, ale to tady nejde. Tady nikde nejde nic dát ze stropu. Tak jo, co s tím? Takže ještě jednou si to zrekapitulujeme. Tady máme laser, na který si vrátíme hezky tu kostku. Vida. Pardon. Ježiši, to jiný svegr nedokáže. To, co já. Tak. Pašulka. Takže. Jo, to mi píše. Takže tady máme tohle. Tu plošinu, tady máme laser. A kostku, která blokuje laser. Když kostku odděláme, laser se dotkne zařízení, které nás následně dostane až k východu. A když se tam náhodou nějak dostaneme, že se nám to povede, tak ovšem musíme ještě danou kostku dostat přímo sem, aby se nám východ otevřel. To je asi tak všechno a mě teda nic nenapadlo. Zkusíme se tady porozhlídnout, možná tady ještě něco bude. A hele, něco tam je. To je hezký, ale teďka se tam nemáme jak dostat. Počkat. Tak a teďka... Jo, dobrý. A co máme teda tady? Tady nic. Wow. Hele, nějaký zařízení, který to tady může zadělat. A je. Toho by se člověk bál. Tady máme něco. To nám může pomoct tohle. Super, to si dám semka ke schodům. Tady si člověk může udělat portál, super. Tady člověk může brát spoustu věcí, já si tam hezky všechny dám. No, hrníček asi na nic zrovna nebude. Taška by se mohla hodit, ne? A hrníček ne.
hrníček ne. Tak taška nejde. Co tahle na zemi? Ne, hrníček ne. Ne, hrníček ne. To nemá cenu. A tady je větrák a... Zase hrníček. Nesnáším hrníčky. Tak jo, to je všechno. Voda? Tak jo, my to můžeme udělat takhle teoreticky. A tohle si hodit sem. Pak si vlezeme semka. A teďka to potřebujeme nějak shodit. Ale jak to shodit? Tak jo, to už je celkem těžký. Jak to ocato můžeme shodit, když jsme tamhle tak daleko? Pardon, musel jsem si jít na večeřet. Tak, jak to můžeme udělat? Když musí být tady a... Pak to můžeme dát... Počkat. Momento. Hele, teďka vlastně můžeme... Jo, máme to! No tak tohle byl hodně náročný level. Jo, jasně. Super. Určitě si myslíte, že jsem na vaše překvapení zapomněla. Nezapomněla. Ve skutečnosti k němu právě míříme. Po všech těch letech jsem z toho celá nervózní. Jen na to pomyslím. S kým se mám setkat, už mi je ukáž. I když nejsem si jistý, jestli mě to vůbec zajímá, ale mám dojem, že jo. A řídíme se do dalšího levelu. A jsme tu. Kapitola 4. Překvapení. Jupi, já mám tady tyhle věcečky strašně rád. Ty, sakra. Já je mám tak rád, až jsem zapomněl. Ne, jejich název. Já tam nechci. Zahojí překvapení za 3, 2, 1. Všechno jsem si vymyslel, no to jsem si myslel. Krávo blbá. Překvapení. No, překvapený nejsem. Ale tak jako jo. Ale tak, jestli vám to pomůže, tak vás po narození opustili, takže velmi pochybuji, že vás vůbec chtěli vidět. To je sice úžasný, ale jako jsi fakt zlá kráva. Můžu se tam dostat? Můžu. A tam máme nějaký turet. Takže my budeme potřebovat zajisté tohle. OK. A pak... tohle. Taky očividně ho ještě nemůžeme nějak zničit. To si děláte srandu? Ne, tolik tady toho je. Tak to bude pěkně těžký level, no. Tak jo. Takže my můžeme teoreticky udělat tohle. Jaj. Dobrý. Ovšem, teď tam nemáme jak dostat. My to hodíme sem. A pak sem. Tady mě nenajde, ne? Cíl ztracen, tak je to dobrý. Tak vypadni, jo? No dobrý, tady mě nenajde, tak je to v pohodě. Tady máme čudlík na kostku, super. Tak ho zmáčkneme a kostka nám spadne tamhle. A dvě a pak se nám zničí, super. Ale můžeme tím získat 2 kostky. Takže my si to zase hodíme tamhle. Tak. A... děkuju, ale teďka nepotřebuju. A pak semhle. Tak. Jo, dobrý, máme 2 kostky. To je super.
Tak jo. Teď si uděláme tamhle. Aha jo. No. Tak si uděláme hold. Tamhle. A tadyhle. Super. Je moc hodná, nechala nás žít. Nechal nás žít ten. Turet, jo, turety, jasně. Turety, už jsem úplně blbej. Tak. My si semka přineseme jednu kostku. A následně i druhou. Ale jelikož nerad umírám, i když se tomu možná budete divit, tak to uděláme trošku vyčúraně. Tak a ještě druhou. A vy na našich webových stránkách blbec.cz můžete hlasovat, kterou kostku použijeme jako první, levou nebo pravou. Počkat. Tahle nefunguje. No, mi to udělali na schvál. Tak jo. Jau, nech mě žít. Nech mě žít, nech mě žít, nech mě žít, nech! Dobrý. Cože on tam má nějakou ochranu? Sakra. Super. A co když jsme si to dali sem? Au. Jde tady vůbec někdy ten turret vidět? Jo, on je až napravo, takže ne, není. Tak jo. Tak, ještě mě nech. Jo, už vidím. Jau. Jo. Dobrý. A teď je ale otázka ještě. No tak jo, tak nic. Ani oca to stejně nedáme, že? Protože to není vidět. Takže my se na tohle úplně vykašleme. A zkusíme dát spíš tohle. Tak. To máme 2, OK. Tím si nám tam 2 aktivovali, ale aha. Ještě nám jich celkem dost zbývá. Ještě nám jich konkrétně zbývají, ještě nám zbývají 3, aha. Tak jo, když si myslíte, že to nějak jde. Ale zajímalo by mě asi jak, jako. Jak si myslíte, sakra, že tohle jde udělat? Tady nikde není portál. Tak jo. Jau! Co to je, demit? Ten turret je tam fakt otravnej, jako. Já už fakt nevím. Tak jo, tam to prochází. Tak já už fakt nevím. Zkusím si ty kostky hodit znova. Protože jako jedna rozbitá, to se pak přece nedá. A dobrý. A druhou si dám. No. Super. Momento. OK. Jau. Wow.
A ta druhá je tam. Nech mě! Tak to se nám taky nepovedlo. Oh. Ale to vypadá, že už by mohly fungovat obě. To byl snad jenom nějaký bug. Super, no. Tak jo. Takže zase si to hodíme tam. A tam. Lol, jedna se nám aj teleportovala. Tak jo. To se mi tady strašně líbí, jak prostě vyskočíte na jednou, je to úplně jinak, ta gravitace a všechno. Tady je. Au. Tak jo. Tak se nasměrujeme zase tady do obou. Teďka to asi bude bolet. Zkusíme jí zabít. Jo! Konečně máme klid. Jupi, s tím překvapením je mi to strašně líto. Víte co? Zavoláme teď vašim rodičům. Praví rodiče, kterým se snažíte dovolat, vás nemilují. Zavězte, prosím. Ach, to je smutné, ale působivé. Možná pracovali v telefonní společnosti. Tak určitě, no. Tak jo, teďka jako jak se mám dostat? To mi řekněte. Fakt jako prosím, řekněte mi to. Nemusíte, nejsem zase až tak blbej. No, asi jsem, ale už nemusíte. Fuj, turety, který mám rád. Ne, turety jsou dobrý, akorát zlý. A další levle. Co to je? Hej, jak je? Vetřel jsem se tady mezi ty nanoboty, co to tady opravují, jsou vážně maličcí, takže mají, já vím, Jerry, ne, mám zrovna pauzu, kámo, mám pauzu. Au! Blablabla. Každopádně vydrž ještě 5, cože, Jerry, za tohle mě nemůžeš vyhodit, jasně, Jerry, víš co, tohle je diskriminace, měli byste tady zaměstnat nanobota mojí velikosti, na to jsou zákony, Jerry. Zašaluju tě, určitě, hele, každopádně vydrž ještě 5 místností. 5 místností, OK. Co bude asi 6. místnost? No, znáte tu starou rovnici? Komedie rovná se tragédie plus čas a chvíli jste spala. Takže myslím, že když si to spočítáte, je to docela legrace. No, super. 19 z 22, OK. Tam máme turety, jasně. Jo. Tady máme kostku. Tak tady se mi vůbec nelíbí. Odporná místnost. Strašně obrovská. Jasně. Aha. Tady ještě něco velkého je.
Jo. Takže to musíme nasměrovat tam. Jasně, to je jedno. Potom další budeme potřebovat tadyhle. Aha. Tak to bude už asi složitější. No nevadí, zatím si zkusíme získat, aha. Jo, super. Aha, tohle nás může vymrštit kam chceme, super. Aspoň něco. A my potřebujeme tamhle, takže z toho hodíme tak sem. Jo. Ale teďka ještě se tam dostat. No jo, jak se tam máme dostat? To, ale jako fakt. Hop! No, tam se nemůže... Já jsem taky vůl. Ne! Ne! Jo. Ne! Ne! Ale počkat, vlastně jo. Jo! Nebýt takový debil, ale tak to mám, to musíte uznat. A kostka? Aha, OK. Aha, ona možná byla právě tam. No. Tak ještě jednou. Ne. Hop. A kde je kostka? Tak jo, ta kostka už mě štve, ale nebojte, teďka už se nám to povede. Tak jo. Tak jo. Teď už se nám to určitě povede, protože tu kostku ještě chytnu. Ach jo, to je smutné. Ano, to je opravdu smutné. Vyskočíme takhle. Teďka ještě. Tak. Konečně. Tam. Super. Ovšem, jak se dostat tam? Jo, jasně, tam si to hodím asi, no. Ovšem, to bych pak nechtěl tak moc vyletět, to je nesmysl. Každopádně mi nenapadá jiný způsob, jak to dokázat. Super, tak jo, šlo to. A není tady něco? Není. Tak se tady trošku porozhlídneme, ne? Když to odsato, tak tady zabijem všechny ty turety. A zkusíme to dostat do toho, a pokud jo, tak máme hotový, to by bylo dobrý. Tak jo, teďka se potřebujeme dostat na začátek, konečně něco primitivního zase. Takže prvně pozabíjet turety. Tak jo. A teď? Tak. Jasně. Tak to jo, nakonec jsme to zvládli, tak fajn.
všem počkat. Ne, nezvládli. Jej! Tak takhle, tak ne. Tak jo, tohle se bude trošku problém. Ne, nebude. Já jsem si myslel, že jo, ale je to v pohodě. Tak, přemýšlela jsem o našem dilematu a napadlo mě řešení, které si vážně myslím, že funguje nejlépe pro jednu z nás obou. To seš ty, že jo, ta, pro kterou to funguje nejlíp, že? Jsi tak sobecká. Kdo nesnáší GLaDOS, ať dá ruku nahoru, takže to vidím. To jsem v tom sám? No tak jako pěkně děkuju. Podle federálních předpisů vás musím varovat, že následující testovací místnost vypadá moc dobře. Správně, celý komplex je opět v provozu, vypadá to tak. To vypadá zvláštně najednou. Tak jo. Kam to potřebujeme dostat semka, že? Super. Tak máme jedno. Tak jo. Ale jak udělat jako ty další, to teda moc jistý nejsem. Tak tohle bude už trošku problematika. Počkat. Ne, já bych to dal spíš tak semka. Ne, to musí být právě, že tady. Tak. A ten prostřední. Bych spíš udělal takhle. Aby tam měl možnost tady tenhle. Tak tohle byl celkem primitivní level. Ze začátku to vypadalo celkem těžce, ale je to lehký. Celkem hodně lehký. Myslím, že ty testovací místnosti vypadají ještě lépe než předtím. Bylo to vlastně snadné, stačí se na věc podívat objektivně, zjistit, co už nepotřebujeme a ořezat zbytečnosti. Když myslíš. Tak těžký už to zase ne. Po tomto dalším testu pro vás mám překvapení. Žádné falešné, tragické překvapení jako minule. Skutečné překvapení s tragickými následky. A tentokrát skutečné konfety, ty nejlepší, náš poslední sáček. Budou mi asi trochu chybět, ale konec konců jenom zabírali místo, OK. Aha, Tak. To by nám kostka nespadla do vody, že jo? Dobrý. Jo, tohle z toho, když si semka půjdeme, taky se dostaneme k východu. To nás ale... Joj. Lol, takovej fail. Tak jo. Tlačítko. A máme tady soudku. Moment, pardon. Hele, kámo, mluvím v takové tónině, kterou ona není schopna slyšet. Vím, že je trochu brzo, ale musíme jít hned. Tak jo. Nenápadně přijdi sem ke mně a zablokujeme ji. A kde seš? Víte, já vás slyším. Utíkej, teď už musíme ten hlas, utíkej. Utíkej, honem. Zavírám dveře, dobře, takže to zhrneme. Utíkáme, snažíme se utéct, tak utíkej. Rychlý přehled toho, co budeme dělat dál. No, máme jít nahoru. Vypneme ji neustron a pak přijdeme na ní. Tak znova, ještě jednou utíkej. Dělej, utíkej. Ironické na tom je, že jste byla skoro u posledního testu. Ne!
Tady to je. Proč to prostě neuděláte? Věřte mi, že je to snadnější cesta ven, než jakou mohl vymyslet ten přitrolbý kamarád. Cože? To nás má tady za pěkné blbce. Tohle? Počkej, kam jdeš? Je, podívejte, je tam srnka, asi nemůžete vidět. Jdeme blíž, já jsem tak blbej, že? No. Teď to říkám, že jsem tak blbej. Ne, já nechci spát. Ach jo. Ale tam už nebylo jinam kam jít. Aha. Tak asi bylo. Ironická na tom, že bylo, že jste byla skoro na konci testu. Super. Kašlu na tebe, GLaDOS, jdu jinam. Tak jo, asi je to něco jako bludiště. Tady nikde není žádný východ. Tady můžu chodit jenom do kolečka. Co mám jako dělat? Takový srdíčko tam. Cože, to nás má tady za pěkné blbce, asi tak. Jo, ale já jsem si myslel, že to bude chyták, jakože za blbce, tak to asi nebude, že jo? Zkusím jít opačným směrem. Ach. Honem. Tak se někam dostanem. Honem. Můžeš ven? Turet! Ježiši. Sakra. To je teda pěkně hardcore. Ok, takže tady je turet. Ho obejdeme. Tady je další, který můžeme zabít. A tenhle taky. Tak jo, rychle se vrátíme. Je dobrý. Tady můžeme jít tam tak zezadu. A zabít tady tenhle. Slyším střelbu, už je sice asi trochu pozdě, ale dej si pozor na kulky. Asi pozdě, ale aspoň jsem to zkusil. Tak jo, kam mám jít jako teď? No, tady místo na portál. Tady nic je. Ne, není. Jsi v pohodě, skvěle, tak pojď. A kam? Vítli, kam? Jo, tady. Tudy. Super, díky. Půjdu podle kolejnic. Střílny. Jau. Běž. Tak jo, jdu. Jdeme. Východ, už jsme skoro venku. Ono to tady celé ničí, dělej. Snažím se. Pospěš, tudy. Jau, kudy? Dokázali jsme to. Víš, říká se nechval dne před večerem. Potkáme se na druhé straně. Ne? Jo, aha. Jo! No a vzhledem k tomu, já se omlouvám, ale tenhle díl jsem rozdělil na 2 party, jelikož to zabíralo moc času a dlouho se to renderovalo, takže tohle je konec tohohle partu, těšte se na další. Já už se na vás taky těším a dýmou.